Věděli jste, že nepasterizované mléko z farmní produkce má řadu zdravotních benefitů? Člověku prospěšné bakterie a živé kultury obsahuje nepasterizované mléko, které po nadojení neprochází tepelnou úpravou a je zpracováno za takzvaného syrového stavu. S takovým mlékem se čeští spotřebitelé setkají, pokud kupují mléko a mléčné produkty přímo z farmní produkce. A my jsme se na jednu takovou rodinnou farmu zajeli podívat. Pan Karel Bogar zde chová mléčné plemeno Jersey, jehož výjimečnost tkví ve vysoké užitkovosti v porovnání s jejich velikostí. Začali jsme řešit naši výživu, a popravdě hlavně skrz moje zdraví, protože když jsme se s ženou poznali, tak já jsem ještě byl takový dost chcípák a měl jsem alergie, astma, jo. A úplně jsem si s tím nevěděl rady a správně jsem měl každý den si dýchat nějaké spreje a políkat hrst prášku, což se mi moc nelíbilo, protože jsem cítil, že mi to dělá víc špatně než dobře. Jak jsem se toho bál, tak vlastně jsem, když už teda, že budeme mít krávu, tak jsem si o tom začal tolik zjišťovat a jezdit všude a hledat a studovat, že nakonec se velice rychle ukázalo, že o těch krávách vlastně z toho všeho, co jsme dělali, vím nejvíc. Jak jsem si tak o těch krávách začal zjišťovat, tak jsem samozřejmě se rychle dočetl, že když krávy a na mléko, tak takové asi nejvíc, co se dá, tak jsou tady ty Jerseyky. Jo, že mají nejkvalitnější mléko. Jejich mléko je v podstatě takový koncentrát, kdy je tam mnohem víc bílkoviny a tuku než celkově sušiny než u ostatních plemen. Od první krávy až postupně k dnešku, kdy jich tady za chvilku bude 20. A samozřejmě to nešlo tak hladce, byly kolem toho spousta zmatků, spousta chyb, které jsme udělali, spousta hledání a postupně nás to nějak vedlo. A jak jsem jezdil, zjišťoval vlastně po půlce Evropy, a většinu kráv máme dneska z Dánska, jo? Nebo původem z Dánska se dá říct tou genetikou, když nepřímo dovezené z Dánska a jejich dcery tady. A v Dánsku jsme vlastně taky načerpali spoustu podnětů pro tu mlékařinu, jak jsme si navázali nějaké kontakty pro ty výrobky, které děláme takové trošinku asi jinak než... Jo, my jsme do toho dali zase i něco tady svojeho nebo našeho, takového toho slovanského, ale taková, přiznejme si, že část té základní, jako jak s tím mlékem zacházet a to, že pracujeme se syrovým mlékem jenom, tak nás hodně podrželo to Dánsko.